Měli jsme člun nazdobený jako lezřáholec a nápad vznikl tak, že manžel nosí dlouhý fousy, takže mě tak jako připomíná trochu to Romcajze, takže jsme s tím začali takhle, máme malýho cipíska, tak mě to tak jako napadlo. No. Počasí nám zprve trošku nepřálo, zmokli jsme během jízdy docela dost. Naštěstí vypadá to, že se to docela vyčasuje, tak snad bude už dobře. My se vlastně společně už účastníme 7. rokem, myslím. A pokaždý se nám to líbilo, je to super akce, je tu taková rodinná atmosféra, takže za to jsme hrozně rádi. Na prvním místě se umístila osádka Tlapková patrola! Tady dneska pro vás připravili z Decathlonu náš stánek, testování našich paddleboardů a kajaků. A kdokoliv, kdykoliv si tady můžete vyzkoušet naše technické produkty na vodní sporty. Budeme moc rádi, když nás pak přijdete navštívit do našeho Decathlonu v Teplicích v Olympii. Tak my jsme si dnešní odpoledne strašně užili, přijeli jsme s celou rodinou vlastně, hlavně teda na Jojo Band, viď? Je to tak. Zapařili jsme, dali jsme si limču, klobásu a jako fakt super odpoledne. Škoda, že jsme nestihli závod, ale přijeli jsme akorát v čas, kdy vlastně vysvětlo sluníčko, takže vlastně i celý pozdní odpoledne dopadlo úplně výborně, si myslím. A těšíme se na příští rok? Tak dnes proběhl již 8. ročník Neckyády na rybníku Heřman. Zúčastnilo se ho 13 posádek a i přes nepřízeň počasí se akce velmi vydařila. Do dražby dres HC Vervaly Cínov. Matěj ho má v ruce, je podepsaný naším kapitánem Viktorem Hýdlem. 7000 potřetí a je to pár! Spojení kulturní akce a charity jde velmi dobře dohromady. Děkujeme i kontu našeho srdce, které zdvojnásobilo vybranou částku a vybrali jsme neuvěřitelných 72 tisíc, které pomůžou Patriku Jeříkovi na léčebný pobyt v lázních Klimkovice. Chtěli bychom poděkovat všem sponzorům, soukromníkům, podnikům, živnostníkům a hlavně lidem z okolí, že nám zase pomohli s tou akcí. Chci dále poděkovat místním hasičům, kteří nám pomáhají každoročně se zabezpečením akce, obecnímu úřadu v Zabrušanech. My jsme moc rádi, že nás navštívilo tolik lidí a věřte, že je to pro nás další motivace do budoucna.